To je jedna z mojich. Drahí moji, myslím, že tam uvedomte si jednu vec. Ústava je dielom ľudských rúk. Sväté písmo bolo písané pod inšpiráciou Ducha Svätého a napriek tomu sa v dejinách cirkvi našli tisícky tzv. Heretikov, ktorí si to, čo tam bolo napísané, všelijako vysvetľovali a prekrúcali na svoju vlastnú záhubu. A zdá sa mi, že toto sa deje aj v dnešnej dobe. My tu môžeme hodiny rozprávať o tom, ústava, jej zmeny. Samozrejme, pri stretnutí s ministrom Českej republiky som mu to podobne odpovedal, keď sa ma pýtal, že ústava takýto problém nerieši. Hovorím, žiadna ústava, ústava je aj v štátnom práve, je len základný zákon, ktorý potom vlastne doplňuje všetky tie ostatné zákony. My máme, bohužiaľ, máme ústavu. Máme vykonávacie predpisy, ktoré samozrejme nemôžu riešiť všetko. Nepočítajú všetkými možnými variantami alebo problémami, pokušeniami, ktoré sa môžu v živote cirkvi vyskytnúť. Ale v prvom odstavci, v prvom článku a v prvom odstavci našej ústavy máme veľmi múdru vetu. Pravoslavná cirkev sa vo svojej činnosti riadi Svätým písmom, svätou tradíciou a pravidlami všeobecných a miestnych snemov a svätých otcov. Tam je povedané všetko. A Korčaja kniha, kanonický kódex našej cirkvi, ja som to tak žartovne povedal, tam sa dá nás všetko. Viete, problém je v tom, že cirkevné právo, naše pravoslavné, síce kanóny pozná, ale väčšinou sa riadi ekonómiou. A toto bolo vzhľadom na tú situáciu, preto chcem prejsť k tomu, čo myslím, že vás všetkých zaujíma. Ja tú diskusiu, tzv. Diskusiu na internete nečítam. Ja ho vôbec nezaujíma, pretože riadím sa cirkevne. A ak máš niečo proti svojmu bratovi, tak si to s ním vyrieš medzi štyrmi očami. Ak ťa neposluchne, tak to rieš pred cirkvou, pred cirkevným zhromaždením. A ak prehliadne aj cirkevné zhromaždenie, tak ich ti ako pohan alebo celomník. A myslím, že ak budeme mať na mysli toto, tak potom tá celá internetová diskusia je bezpredmetná. Pretože tam títo ľudia, to sa nevolá chráme, im neťahne oblaho cirkvi, im ide o osobné ambície a o peniaze. Bohužiaľ, hoci sa mi to veľmi ťažko hovorí a som z toho znechutený a sklamaný, ale pravda je taká. Bol som na ministerstve, informácie, ktoré tam ukázali, listy, ktoré dostali, od tzv. Anti cirkvi sa vyhradu, od Vladyku Simeona, to je jednoducho, to je situácia, ktorá je, to je čosi nepredstaviteľné, lenže bohužiaľ, ono to nie je bezprecedensové. Vezmite si dejiny tzv. Matky cirkvi Cagárskeho patriarchátu. Oni len pokračujú v tom, na čo sú zvyknutí. A my, keďže sme zabudli na to, ako nám bolo dobre za Vladyku Doroteja, a natkli sme sa nejakým tým donosom alebo uznaním zo strany grécko-jazyčného sveta, tak teraz sme vlastne, ja teraz začínam chápať, prečo keď som sa niekde, keď som bol pred rokom na oslavách v Moskve, tam často sa objavila fráza lukavie Grieky. Ona ich veľmi vystihuje. Bohužiaľ. Ja viem, že môžu byť medzi vami sympatizanti, ja sám som vyrastal v Grécku a som, mám gréckého starca. Ja si vážim grécku duchovnosť, avšak nemôžem súhlasiť so správaním a so záujmami, ktoré prezentujú grécky biskupy, pretože oni ostatné cirkvi obvinujú z nacionalizmu. Avšak to, čo robia oni, to je fašizmus. V rámci pravoslavného sveta mi sa dostala prednedávno sťažnosť arabských veriacich jeruzalemského patriarchátu na patriarchu Teofila. Oni bránia Arabom, ktorí tam, tí, ktorí sú pôvodní obyvateľstvom tejto zeme, aby sa ktokoľvek z nich stal mníchom z jedného jediného dôvodu, aby nemohol sa stať biskupom, pretože celý jeruzalemský patriarchát, to je tzv. Svetoprobské bratstvo. Carihradský patriarchát, vy máte osobnú skúsenosť, čo sú to za biskupy? Dobrovoľne patriarchu, keď bol na návšteve u nás minulého roku na Slovensku, bol tzv. Vladyka Mírsky, ktorý chodí do chrámu, jediného chrámu, ktorý ostal vlastne na tom mieste, jeho bývalej metropolie, chodí 3-4 razy do roka s nejakým autobusom putníkov z Grécka. Nemá tam nikoho. Sú to všetko titulárni biskupy,
ktorí nemajú veriaci ľud, nemajú kňazov, nemajú katedry, alebo majú len katedry, ktoré sú kdesi vo vzduchu, ktoré už stovky tisícky rokov neexistujú. Efes, Chalcedon, Nikea. Viete, ono keď sa na tom tomose čítajú tie meno, tak krásne znešenie to vyzerá. Ale v skutočnosti sú to ľudia, ktorí sedia v kanceláriách a celá ich cirkevná politika podľa toho aj vyzerá. Naša cirkev by mala mať nejaký komplex menej cennosti v porovnaní s týmito ľuďmi. I mi doplňujem. Že aj medzi nami sa našli niektorí, ktorí sa ako keby nechali oslepiť falošným bleskom tzv. Carináckého patriarchátu. On si minister mi hovorí, ale on je predsa centrom, duchovným centrom pravoslavného sveta. Ak pravoslavné centrum nejaké centrum má, duchovné centrum, tak to mala byť Svätá Hora Athos. Alebo Jeruzalém. Alebo Jeruzalém. To pomenovanie Matka Cirkev, to je hereza, to je novodobá hereza. Matka Cirkev je Cirkev Jeruzalema. Pre všetky ostatné cirkvi na celom svete, ktoré si oni tak honosne prisvojujú a otrepávajú to v každom svojom liste. Ja nechcel som začínať takto prúdko, ale trápim ma, pretože naozaj vidím a počúvam rôzne názory. Stretávam sa s vami, ja sa takmer s nikým z vás osobne nepoznám. Ale je mi ľúto, že sa medzi vami nájde človek, ktorý vôbec pochybuje, alebo ktorý nechápe, o čo v tejto celej kauze ide. Konštantinopolský papizmus? A bolo by to by bolo najmenej, aby tam išlo len o to ukazovať, že vlastne my sme tí, ktorí by mali riadiť celý pravoslavný svet. To je to najmenej. Keďže carihatský patriarchát má v Turecku 1000 veriacich, on veľmi rád prijíma dary, finančné dary z celého sveta. A vyzerá to tak, že bol nejaký prístup aj z Českej republiky, že budú nejaké finančné dary. Ja, keďže nemám dôkazy, ja viac hovoriť nebudem, ale aby ste pochopili, že vlastne skade veje vietor, existuje informácia, že pri stretnutí, pri tom tej záhadnej ceste, o ktorej sme my nevedeli a ktorú sme si nevedeli vysvetliť ani pochopiť, vladyku Simeona s šoférom vladykom Krištofom do Niša, kde boli zhromaždení mnohí čelní predstavitelia pravoslavnej cirkvi, došlo údajne k nejakej dohode medzi nimi a carigradským patriarchom. S tým, že Česká cirkev z vďaky bude potom istú časť z reštitúcií posúvať carigradskému patriarchovi. Nevíme si, čemu pleskat, ale to... Ne, já nevím, že to bylo řečeno na hlas. Ale bylo to dobře řečeno. My pleskáme, protože my jsme slyšeli to, co si myslíme, a bohužel je to tak, ale pleskáme tomu, že jsme konečně k sobě upřímní. Tak to, čemu jsme možná dobro paní Veliko požehnáte, je bolavé téma, ale už takhle sedíme společně. Aby to doplnilo to naše realitou, v které žijeme jen rok. Byl posvátný synod, kde nás byla vyvěna šikana. Byla šikana, psíská šikana na nás biskupy, naše místní církve, od veliky Emanuela. Vydírání, vyhrožování šikana. Úplně otevřená, já jsem tam to slovo musel použít během jednání. Velika synod otevřel dveře tomto člověku do našich interních záležitostí. Odmítl s námi ostatním jednat, uzavřel se od nás. Od léta jedná pozici s Vladykou Rostislavem, nechtěl tam jít ani mě, ani Vladyku Jiřího. Příklad jednání v Bratislavě, to byl Vladyka Simeon, Emanuel a Vladyka Rostislav. Já se tím vedle v kavárně zakouřeno 6 hodin a čekám, že to mě dopadne, a pak se třeba nasmíříme. Pochopitelně Vladyka mě ani ruku neprodala, aby jel pryč. Takže stalo takové jednání mezi ním, konzervativními biskupy a pouze jedním z nás. Vždycky v přesile. Ta šikana pokračovala tím, že na synodu očernil kandidáty naše na volbu na pražského biskupa, bez důkazů. Bez důkazů je očernil. No to bylo ještě na synodu, dobře. Potom byla pozvána zhromáždění. Na eparchiální zhromáždění přišel a tam před celým božím lidem očernil i otce Doroteje, i vladyku Jiřího, bez důkazů. To je naprosto skandální. To by to bylo něco tak skandálního. Je to naprostý chaos na zhromáždění. Lidi zbrali ze živlí, odcházeli, přicházeli, to úplný zmatek. Toto by udělal někdo z nás v jiné místní církvi, kde to bude skandál na celý svět. Tady to je v pořádku. Na dalším synodu,
9. prosince byl pokus o převrat v naší místní církvi. To byl puč, kdy přišli bez pozvání ostatních biskupů synodálních dva cežeraští biskupové. Já jsem dostal výpověď z biskupství od veliký Simeona, dopisní obalci připravenou. Tam seděla rozsvětská právnička vedle něho, na posvátném to byla ateistka právnička, tam seděla vedle něho. Tam prostě další den tady nebudu jmenovat, prostě teror. Já pochopitelně jsem rozklepaný, že co dělat. Vladykové říkali, Vladyko, nepřijímejte tu obálku, tak se to nemůže dělat. Jste zvolený eparchem ze zhromáždění, řádný biskup. Nicméně byl plán mě vyhodit ze synodu. Potom měl být soud na Vladykově Řím. To už tam bylo připravené, nějaké tam maňová, nevím co. Takže vlastně by odstraněny dva biskupy našeho posvátného synodu. A to 9. prosince. Zůstal by Vladyka Rostislav a Vladyka Simeon. Potom by dal zřejmě hlasovat o vtažení těch dvou řeckých biskupů do synodu. Veliký by byl jistě proti, Simeon pro, jenže on byl správce metropolitní, takže měl dva hlasy v tomto případě. A byl by dokonán puč v naší církvi. 9. prosince jsme zachránili církev od převratu. Kdyby se nám to nepodařilo, tady mám teďka pražského arcibiskupa z Konstantinopole, zřejmě je tady na Moravě, nebo nevím, jak to tady dopadlo. Potom následoval samozřejmě, následoval, víte co, tedy příprava ve Vilémově, nekanonické osvěcení biskupa Kundurise, bez našeho vědomí z posvátného synodu, naprosto skandální věc. To jsme se dozvěděli jako biskupové, okamžitě jsme kontaktovali Kundurise, tak ten se tady u dveří otočil a jel pryč, radši rychle. A tak dále. To jsou takové do nebe volající hrůzy, které se dělí. A které prochází a my je trpíme a my mlčíme. A stále s Vladykou chceme jednat. My jsme nesuspendovali. My jsme půl roku čekali na to, že on bude s námi jednat jako správce. On zablokoval synod. Zablokoval zhromáždění eparchiální, nechtěl svat na Moravě, eparchiální radu odkládal neustále, synod odkládal, dělal se z nás legraci. A církev byla v patové situaci. Na to jsou krizové patové situaci. A pak, že mi dochodilo, vy víte, v Prešově na sněmu, který taky Vladyka pochopitelně blokoval, jako co už jiného, že ne? A já i vám dlužím jisté vysvětlení jako moravským duchovním. Vážím si to, že jste mě zvolili si za vikárního biskupa, tehdy v Olomouci. A bylo mě velmi těžko, když jsem podepisoval abdikaci v Prešově na Moravu. Bylo mě velmi těžko. A byl jsem před situací všemi přítomnými, že buď přijmu pražský stolec a budeme volit metropolitu, nebo ho nepřijmu a nebude nic. Můžeme domů. Protože to byla podmínka Konstantinopole, že pokud nebude určitě pražský arcibiskup, nebo to nemůže být volba metropolity. Ještě ráno jsem nepočkal s tím, že bude Vladyka Jiří v Prešově, teda no, v Prešově byl dosazen do Prahy, protože byl volen a měl poměrně dost hlasů v Praze. Přes ten zmatek, co tam byla Vladyka Emanuela, získal poměrně výrazně nad poloviční většinu. Výrazno. Na Vladyka Jiří se z nějakých důvodů prostě řekl, že nebude kandidovat a já jsem byl jako jediná alternativa v tu chvíli. Tak jsem během minuty převrátil se, když ho zrovna. A tím, že to jste možná mnozí špatně vnímali, to beru, ale chtěl bych, abyste mě věřili v tom, že pokud jsem udělal nějaké chyby nebo neudělal, nevím, posuď, ale vždy jsem uvažoval o tom, co je dobré pro církev. Toho roka půl jsem měl v hlavě jediné, co je dobré pro církev. To jsem se vždycky snažil k tomu rozhodovat. To vám před Bohem říkám. Pokud jsem se v něčem změnil, je to kvůli mému špatnému rozsudku, jsme taky mladí, neskušení, situace byla velmi náročná po všech stránkách, ale vždy jsem se snažil uvažovat, co je dobré pro církev. Vladyka Simeon, o tom jsem tomu se přesvědčil, měl hlavní měřítko, co je dobré pro něj. To je rozdíl. Sobectví, bezohlednost a on je odpovědný za to, že nejsem závěrován na ministerstvu, za to, že máme průšvih v celém světě pravoslavné, protože on nás uvrhl do těchto velkých problémů a z kritika stále se jsme. A my co? My slouží dál, může sloužit, kdyby se s námi domluvil slušně. I v Praze by mu dovolil sloužit. Tam bydlí, slouží v Praze, kde chce. Přece v tomto není vůbec problém. Ale Vladyka nás nerespektuje, nekontaktuje nás, dělá si svou církev nějakou tady, světí mě pro Prahu své duchovenstvo, bez mého vědomí, světí chuligány na kněze.
člověk, který okradl odce Čejku, ukradl stříbro z chrámu, tak byl vysvěcen Marikou Simonem jako kněz pro hořovičky, bezmavědomí. Diakon, který naměřoval na ulici v Mostu, který tam přijel v Porsche, v kožené hundě, nějaký Rom, romského původu, tak ten naměřoval prostě na ulici. Když jsem se tam měl vyjednávat zase s Slavínkou, který jezdí v Bentley zase. Tak tady je tak možná diákonem, velikou vysvětlená diákona pro mnohé parky, pro mnohé. Takže vytváří paralelní strukturu. Jak mám já s tímto člověkem jednat? Jak? Já nevím, poradte mi. Poradte mi, otcové, jak mám jednat s velikou Simeonem, jak se s tím máme dál domluvovat s člověkem, který je natolik bezohledný. Já věřím stále, že on je slušný, že spíše obklopem bezohlednými. Ale já nevím, jak se s takovým starcem dobře domluvovat. Co je drahý, podíka, prepáčte, ak môžem. Nám sa podarilo niečo, čo sa nepodarilo jednému zo starobylých patriarchátov, Jeruzalemskému. Oni majú svojho predchádzajúceho patriarchu Irineja v domácom väzení. A to spravil nájazd carigrádskych biskupov. Neviem, či o tom viete, ale ja vám hovorím, že oni v poslednom čase toto vlastne oni sa porušujú tú rovnovu, ktorá bola v pravoslavnom svete a naozaj presadzujú a dosadzujú svoje ľudí aj iných miestnych cirkvách, aby dosiahli to, čo sa mu hovorí vlastne ten konštantinopolský neopapizmus. Fanariot je na východe nadávka. Fanariot je sídlo carigrádskeho patriarchu a biskupy z Fanaru sú na Balkáne, sú veličinu. Je to človek, ktorý je ctivážny, ktorý je zradný, ktorý je drzý. A my sme vlastne, naša cirkev teraz má prvú po obnove pravoslavia, v povojnovej obnove pravoslavia, má vlastne prvú skúsenosť s fanariotmi. Avšak ja si myslím, že sme v tomto konflikte, lebo toto nie je rovnocenný zápas, že sme obstali veľmi dobre. Tak vás prosím, aby sme to nepokazili svojou roztrieštenosťou. Tu naozaj nie je čo pochybiť.